V rámci cvičení Mountain Flight 2018 je provádění výcviku v záchranných činnostích pomocí vrtulníků MI-170EŠ a MI-171EŠM. V podstatě jde o to, že provádíme výcvik letejícího personálu v záchranných pracech pomocí vrtulníků v horském prostředí, které má specifika vůči nadmořské výšce a s tím související i zvýšení teplot. Používáme v podstatě na to jeřáb LPG 150, z levé strany, z pravé strany jeřáb SLG 300, lanobočního závěsu a v neposlední řadě výcvik v lichém slaní ve fázroupu. Jeřáb LPG 150 má nosnost 150 kg a může na ní být připravená pouze jedna osoba, což znamená, že v podstatě jde o evakuaci letajícího personálu, v podstatě toho, kdo může jít na jeřábu sám, ne nezaškolená osoba, protože opravdu to, ta vlastní evakuace nebo to výtažení je bez záchranáře. Pokud je tam nutná účast záchranáře, tak se používá právě lano bočního závěsu zleva, které má nosnost, nebo ta konzola má nosnost 200 kg. A v podstatě ty dvě osoby jsou přeneseny, ať už zachraňovaný v nosítkách nebo v evakuačním šátku spolu s záchranářem v podstatě z bodu A do bodu B na podvěsové laně. No a potom jeřáb SLG 300 má tu výhodu, je v pravé straně, to znamená, jsou tam větší dveře a má nosnost 300 kg, nebo je možno vzet až 3 osoby na palubu. Nebo posádky letají na hraně letové obálky, to znamená, že opravdu létají na hraně toho, co ten vrtulník dokáže, takže opravdu výz ve výšce 2300-2400 metrů je na hraně udržitelnosti a s tím souvisící právě i ta schopnost pilotáže a koordinace mezi posádkou a záchranářem k tomu, aby ty záchranné práce se vůbec byly schopny provést. Je to prostě úplně něco jiného než v našem prostředí. Fázrub je v podstatě u nás zaveden u vyjmenovaných jednotek, to znamená, že jsou vybrané jednotky, které můžou provádět výcvik na fázroupu nebo zasazením pomocí fázroupu. Ale opět tady to horské prostředí vyžaduje schopnost posádky v této nadmořské říce ten vrtulník udržet, vůbec dokázat naletět na fázroup, udržet to a provést vysazení slaní fázroupu, takže zase je to v rámci Mountain Flight 2018 je to hodně specifický výcvik, který v našich podmínkách České republiky je nenahraditelný. Je to jedna z příprav na nasazení v zahraničních operacích, kde je podobné horské prostředí.